grosso. Ustaz za kamen. Mistrova. Je nova ustav dobrá. Si šoférka. Ne, ne, paní Jezice, šofér, říkám, se stane, no, tak se dá málo plynu. Určitě. Teď se rozjede a šup, jak tam vyskočí. Jo, to sedí pro mě třeba, jo, nezná ty vlastně. Akurát jsem to vzal. Jezdil 9 týden, mě to bylo 14 dní, jak už má ruce. Vidíš? Já jsem to všechno čerkovi to rozdělá. Proč jsem mezi ně ty? Obej.
Мне 13-ка. Он то влево, так. Пожарни димата. Что? Я скажу, что я проект. Так, на. Ну, не надо, когда мне здесь. Сразу, я не на парень-то на осмичку свечитал. Там же кого-то, а мы все видели с собой. Вот я Dáme, no, dáme to krátký, tam jít dlouho z ruky, no. Tam někdo je rychlej, tak tam jdem šumáka. Вот это сухие. Нормально.